Dobrý večer. Já teda dneska moc uvolněnej nejsem, protože kvůli těm finančním machinacím a všem těmhle finančním kejklům politiků já mám malér doma, protože to nějak inspirovalo ženu a ta taky chtěla, abych vyúčtoval prachy a začali jsme mít nejasnosti v minulý vejplatě, pak i v předminulý. Jsme zahučeli do úplného auditu, k tomu se přidali děti, tak to byl forenzní audit a teď, než jsem sem šel, tak mě žena požádala, abych odstoupil. No, ale kam jako mám jít, že jo? Já teda jediný, kde bych hledal takový teplý místo a nějaký porozumění, když tak, kam bych se odebral, jsou politické strany. No. A teď se podíváme, co nám přinesl minulý týden. Tady prezident Malawi se kvůli strachu z duchů vystěhoval ze svého paláce. To je moc dobrý podle mě, z toho vám i přečtu. Prezident Malawi, nebo malavijský prezident, to je takový ostrov, říká, že totiž se chce vystěhovat proto, že zámek, nebo teda jeho sídlo je zamořeno strašidly. Prezident slýchá za Úsvitu kroky a divné zvuky, občas prezident cítí, jak mu po celém těle pobíhají hlodavci, když se ale rozsvítí, žádné nevidí. To jsem měl taky jednou, jsem vypil něco starého a pak jsem měl tohle. Ambrozek se příliš obklopuje ekologii, to je myšlený, jako že jich má na ministerstvu moc, s tím souhlasím, ekolog by měl žít jenom ve volné přírodě. Tohle je blbost. Brusel má obavy z nečinnosti české vlády. Hele, ať se Brusel nestará, jo. My, když jsme nečinní, tak víme, proč jsme nečinní. My moc dobře víme taky, kdy někdy nečinnost jenom předstíráme. A ať se Brusel nestará. Veřejné záchodky v Praze 1 podraží. Dobře, čili až půjdu na malou stranu, Praze 1 se vyhnu. A takový pokleslý fórek. A Tutanchamon asi podlehl infekci. Ale on už dlouho nevypadal dobře. A dámy a pánové, teď pozvu našeho prvního hosta, kterým bude pan Michail Simkanič. Dobrý večer, pane Simkaniči, já bych měl říct, tak leta o vás nebylo slyšet, vy jste přitom šéf z politické strany, která se jmenuje Česká pravice, a teď jsou u vás v poslední době plný noviny, souvisí to ovšem taky s tím, že vám se podařil husarský kousek, a vy jste spálil tu slavnou směnku. Je to tak? Teda vy jste ji sehnal a spálil. Je to tak? Jak jste se k ní dostal? Já jsem teda četl v novinách, že vy jste kontaktoval tu tiskovou mluvčí pana premiéra. Já jsem kontaktoval tu tiskovou mluvčí takhle v předvečer té akce. A řekl jste jí o co jde, nebo jste řekl jenom, že byste chtěl kontakt jako na to? Já vzhledem k tomu, že je všeobecně známo, že se trošku známe, tak ono jí muselo být zcela jasný, o co jde, protože jo. Já jsem předtím, asi tak rok předtím a potom taky dva dny předtím, publikoval celou řadu velmi negativních článků o našem panu premiérovi. A ten poslední v pondělí toho inkriminovaného týdne, a očekával jsem, že druhý den v úterý, když teda zase jednou sedí ta naše sněmovna, ve které je těch 200 zvláštních lidí,
z toho 41 komunistických zločinců. Takže prostě ta sněmovna bude konat jaksi svoji povinnost. A když ta sněmovna nekonala, tak mně přišlo, že bych se do toho teda měl vložit, jak nejlépe umím. Že? No a čili vy jste získal ten kontakt a kontaktoval jste toho pana Hroda, že jo? A řekl jste mu, hele, já to koupím? Tak samozřejmě, nejdřív jsme se trošku oťukávali. Oťukávali, jo. Čili byste mu řekl, že byste s ním chtěl jako jednat o něčem a teď jste si ho tak oťukával. A když jste mu řekl, že byste jí chtěl, tak on byl pro. Jo, jo, ale řekl mi tolik, že cítí šílenou novinářskou štvanici, ano, že už by se toho chtěl zbavit, jo. A že je dokonce ochoten vzdát se svého zisku 400 tisíc, takže směnku na 1 300 000 mě prodal za 900 tisíc. Pak to je dobrý kauf docela. Navíc, jak víte, s odloženou splatností. Jo, a tam je jeden problém, on přece ale premiér s tou směnkou nemá nic společného, že jo? To je pravda, ale hned po této akci se k ní veřejně přihlásil, což si myslím, že je velmi dobře, že to tak udělal. No ne, on se k ní přihlásil jako, že teda souvisí s jeho dluhem, ale no, on má dluh k strýčkovi, že jo? To samozřejmě. A vy jste koupil směnku, kterou podepsal strýček dlužníkovi. Ano. Čili premiér v tom vlastně vůbec nejede. Kdyby se k tomu byl býval nepřihlásil, tak by v tom asi nejde. Ne, tak on se k tomu přihlásil jako k tomu dluhu, ale ten on má k strýčkovi, že jo? Uh-huh. Čili on musí platit strýčkovi tak jako tak, protože s ním směnku neměl. Je to otázka, jsou tací, který dovádějí ten můj akt i do podoby, že vlastně hrozí, že daňové poplatníky bude stát nakonec 900 tisíc korun premiérovo bydlení. Pokud my uspějeme ve volbách, tak vlastně jakoby... A hrozí to, že byste uspěli v těch volbách? Já si myslím, že ta pravděpodobnost neustále roste. Roste. Ale dokončil bych tu matematickou rovnici, jestli to bude stát daňové poplatníky nakonec těch 900 tisíc a vydělíte to 10 milionama. To je 9 halířů na jednoho každého daňového poplatníka. To je nejlepší investice, jakou náš daňový poplatník. Tady, nejlepší investice, jakou náš daňový poplatník udělal. To jste nám to pořídil za babku. Pokud, no a... pokud to bude mít za důsledek odvolání této vlády šílenců, tak si myslím, tak se to vyplatí. 9 halířů. Za 9 nekupte halířů. Nekupte to, že jo. No a teďko ještě ale jedna věc. Tam je všude ve zprávách, že vy jste jí spálil tu směnku. Je to tak? No počkejte, je to tak. Jaký máte důkaz? Tak je to nafocený, že jo? No zase nezlobte, to je legrace, ne? Přece nebudu věřit fotce. Jaký je důkaz, že jste jí spálil? Protože to by bylo ještě horší, kdyby nebyl důkaz, než kdybyste jí nespálil, že jo? No. Protože když jí nespálíte, tak teď se si vemte, kdo jí má? Že během té transakce, když se to připravovalo, tak já jsem nějakou chvíli s tím originálem byl dokonce chvilinku sám, že jo? Sami spolu dva. Teda dvojice. Ale nicméně, spálil jsem to, je to nafoceno, bylo to publikováno. No ne, fotka nestačí. Protože, hele, kdybyste ji měl, tak se ví, má to Simkanič. Čili víme všichni, jestli někdo na premiéra tlačí, může to být Simkanič. Myslím, že se to ví i tak. I když je na premiéra, to, ne, na strejdu. Je na to řádná kupní smlouva, tu já jsem taky zveřejnil. Konec konců, já mám jako první bod stranického desatera sloužit České republice, takže já jsem tu směnku koupil, abych s ní udělal veřejný statek pro naše daňové poplatníky. Rozumíte, aby se nestalo, že třeba budou volby a najednou vy řeknete, já ji našel, já spálil omylem noviny. Co? No, ale vy jste taky se věnoval muzice, že jo? My jsme vynalezli vlastní hudební styl, a sice Neandertal Rock. A to jste jako hráli? To jsme hráli. Jo. Já tady mám kousek textu z toho období, to je jo. 75 až 80, a to je váš text. Jo. A. Tak vy jste to po mně chtěli, tak jsem to přinesl. No tak je to dobrý. To jsou všechno moje texty, že jo. Všechno jsou tohle? Já se nestydím za nic, co jsem kdy udělal, a na tohle jsem naopak pyšnej. A vy jste psal taky asi v rámci svých dojmů ze života, tak to vás jistě ovlivňovalo, jako každý, kdo píše texty. No to nás ovlivňovalo, no. Tak tady možná to je taky taková zajímavá ilustrace, teďko bych dovolil si citovat vás. Je to zase v pytli, když při mejdanu na zeď buší partaje a po ránu tě vyhazují z tramvaje, napadne tě jedna krátká věta, zase je to v pytli. Čili vy jste ve takový zajímavý život asi. No ale počkejte, vy jste teda skládal jenom texty, nespíval jste nebo ve sborech, jo? Já jsem psal i muziku, texty a ve sborech jenom, když opravdu nebylo zbytí, když to muselo být hodně nahlas. No a ta vaše partaj, taky jste měli takovou znělku volební, že jo, volební píseň. To se skládal vy?
Ne, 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 to je skladba, kterou na tom se podílelo asi 10 členů strany. 10 lidí ze strany, čili demokraticky to vzniklo. To je takový velmi jednoduchý textík. My si můžeme pustit. Tak můžeme, jo. Ale já sám říkám, že to používáme jenom opravdu, když by ti lidi nechtěli slyšet argumenty, tak musí nastoupit muzika, že? Tak to uděláme, pokud byste nechtěli slyšet argumenty, my vám teďko pustíme. Tak tohle je čeká, když tak potom. České pravice, a v tom je vlastně volební programy, že jo? Tak opravdu hodně nahuštěné, ale jsou tam kousky volebního. No, jsou tam kousky tak si dáme programu. Tu písničku a poslouchejte to pozorně, protože je v tom i ten volební program. Už tak můžete si zpívat s tím, jestli chcete. No, já to nebudu kazit. A dálce zářivý cíl, my všichni na jedné lodi jsme s českou pravicí. My všichni na jedné lodi jsme a dálce zářivý cíl. To není ani těžký, tohle se dá naučit rychle. To je na 3 akordy samozřejmě. To je asi nezáměr, aby to zpívali stadiony, že jo? Když to nepůjde jinak. Všichni všichni společně. A zpíváte taky tam? Ne, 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 to jsem jenom dirigoval ve studiu. A to zpívali někteří stranický funkcionáři. Děti. Vaše? No, víte, děti do politiky, to je v každý politologický učebnici. No to musí být. To jsou vaše děti? Já nemám tolik dětí, stranický děti. Tak. A zase... Nebo je potřeba některé věci opakovat, aby se vrily do hlavy, že... Já to mám brýtý pěkně už. To až půjdete ze studia, tak to nebudete moc dostat zvanou. To vypadá na probdělou noc. S tím cílem je to napsaný. Chápu. Jste se připravili o kus muziky. A když bude nejhůř, tak to ještě párkrát uslyšel. Ale leze to pod kůži úplně. Špatně se to pak dostává ven. Špatně ven, že jo. A s váma už to taky trošku šije, co? Nechtěl jste, ale... Víte, líbivá melodie, že jo. Proto jsem taky zakázal našim členům vstávat při hymně, že jo, pak oni by nešli tancovat. Na kterou nechceme jenom klít. Zastání proti lumpárnám, každý z nás. A ten sotva zpívá teda. Tam je spíš to přesvědčení, než vlastně. No víte, on ten boj proti lumpárnám, jako to... Když to zpívá, jako to sevře hrdlo. To je vysilující, to je vysilující. Se vám sevře vnitř, jak úplně. Když si veme... A končí to ta přesvědčení? Nebo je to do smyčky, jako končí, není to do úplný smyčky. Není to úplná smyčka. Tam je pak ještě udělána taková vytleskávačka. Jo, na konci. No jo, aby. A tady byste vyhráli, tak to bude často asi v rádiu tohle. Ne, naopak, my občanům slíbíme, že když vyhrajeme, tak, už to, tak už to nikdy neuslyšejí. To by možná stálo za to zvážit, když si vás nevolí. Zase. Ještě to půjde o sekundu vejš, aby... Jo? No jo, to je taky starý muzikantský trik. Je plný triků ta písnička. Přesně jak se kdysi říkalo, když muzika začne umírat, tak se to hodí o sekundu vejš. A... Naspívaný triky v podstatě. No jistě. A už začínají poslouchat. Teď to skočí, že? Teď to skočí. Česká pravice, česká pravice, česká pravice. Jete na tu vytleskávačku. Na Strahov. Nechceme to lidem dělat složitý, že? Michal Simkanič. Naším dalším hostem je herečka Klára Melíšková.
Klára Melíšková, čerstvá nositelka Českého lva za výkon ve vedlejší ženské roli z filmu Mistři. Ano. A když jsme u toho Českého lva, tak bychom si to hned připomněli, jak jste tu cenu dostala, to si společně užijeme. A vy si to možná užijete po první nebo po druhý teprve, protože jste byla tam. Českého lva za nejlepší vedlejší ženský herecký výkon získává Klára Melíšková. Klára. Klára je dítě se jméno pamatuje. Kategorie. Klára sama. Dobrý večer. Já mám v křeči obličeje, já si musím chvíli tak... To mě zaujalo tohle právě. Já strašně moc děkuju. My nejsme v křeči, ne? Ale já jsem v křeči. Já když to takhle řeknu, ono mě to za chvíli přejde. Takže já strašně moc děkuju, pro mě je to neuvěřitelná situace. Pozor, vzadu. Co? Já to podržím. To je neuvěřitelná situace. Děkuju. Tak pro mě je to neuvěřitelná situace, že dostávám cenu... Trošku dám cuka. Martine, neskákej mi do... No, dobře. Je to pro mě neuvěřitelná situace. To je neuvěřitelné, cuka. Cuka tam stále. Je to pro mě neuvěřitelné. Už nebudu ručit. To začíná být neuvěřitelný. Je to pro mě neuvěřitelný. Nebudu. Martine, já bych ráda poděkovala. Děkuju. Takže. Není zač! Klára Melíšková! To se vám stalo poprvé takhle, že jste měla vřečí obličej? No, mně se to stává, když někde mluvím jako sama za sebe. Tak vám to tady jako... No, z toho, jak mám vevnitř trému a navenek, jak se směju, tak z toho napětí... Ale tady vypadáte usměvavě. No, začne takhle cukat, takhle. Jo, ale tady, no takhle. Ale tady vypadáte usměvavě, čili ona je to taková... Jako tady u vás. Ne, tady, tam? U tom lvu, čili ona no je to jo, taková... No jo, když se to potom chytnu, tak já jakoby odvedu to napětí do celého těla a můžu s vámi teď úplně v klidu povídat. A teď si taky odvádíte? Teď si taky odvádím. Jo, tak já si bych to taky mohl zkusit. Já bych jí mohl chytit naopak. Čili to mě... Ne, ale ono tohle na každý víc, znáte to mezi hercema, to když jeden chytne křeč, tak druhý říká, co to máš, a to má taky. To neznám. No, to se chytne. Jo. No, ale čili vy vlastně, když hrajete, tak s tím problém nemáte, jenom když vystupujete za sebe. Jenom když jsem sama za sebe, ano. A je vám to nepříjemnější? Jako je to pro vás horší vystupovat sama za sebe, než hrát? No, více stydím. Když více hraju, stydím. Tak vlastně no, mám z začátku jenom trému. Tak za co by se člověk styděl, když hraje, tak no. Má kostým a dělá pradlenu nebo co a ví, že to není pravda, tak by se styděl, no, že přesně tak. No. A teďko s vámi tedy, jak jste se, Klára, dostala k hraní? Vy jste studovala loutkárnu. No, já jsem studovala alternativní a loutkovou větev. A ta alternativní, to já tomu úplně nerozumím. No, já vlastně taky moc ne, taky ale... Ne. Ale to, no to, ale já myslím, že to znamená, že my jsme teda měli, každý semestr jsme dělali něco jiného. Něco jiného. Zkoušeli jste různé alternativy jako. Ano. Ano. No my jsme třeba dělali s loutkama jeden semestr, pak jsme dělali pantomimické představení, pak s veršem jsme pracovali, pak jsme zpívali a hráli na hudební nástroje, takže to byl takový muzikál. To je krásný život, jak to popisujete. Krásný, nádherný to byl život. A 4 roky jste to takhle dělali? Až do čtvrťáku, kde jsme potom dostali jako celý náš ročník s panem Mirkem Krobotem, který se stal jakoby naším vedoucím, tak jsme dostali nabídku jít do Dejvického divadla od ředitelky a Vyměřičku. No tam já jsem viděl a i vás v té hře, ta je krásná, ale teď jsem koukal, že jste tam dělali takový zase jiný experiment, takovou improvizaci, že jo? Této představení se kec mazec. Ano, to je ono. A to je jako improvizace, nebo začátku dokonce, čistá improvizace. Že hudbu nám tam pouští Alan Vitouš, ano. Který spolupracuje s Jardou Duškem. To improvizuje teda. No všichni improvizují, nikdo nic neví. Nevíme, jakou nám pustí hudbu, osvětlovač nevíme, jaký nám tam dá světla. A my nic nevíme. Lidi přijdou a vy spustíte. A my se předtím tak jako ladíme. Ladíme se na ty lidi, co tam jsou. A jak se třeba ladíte? To jak si no naučit možná, že? Jak no, se ladíte na lidi? Ladíte si tělo a mysl, jakoby... A jak si říkáte, budou bezva? No jak to děláte? No to doufáme, že to bude... Lidi bez vás jsou tu.
No takhle nějak to děláme. No tak to řekněte takhle nějak, no, tak to takhle, děláte, no, já se no, na tak, to ptám. Dobře, tak takhle třeba sedíte. No, a já to můžu s váma zkusit, no. Čili sedí. Sedíte, začnete dýchat až do podbřišku. Až tam, jo. No dobře, to zkrátím o kousek. No a teď si dejchám teda, no a dál. Tak dejcháte. Pane Simkaniči, můžete s náma. Já už to trénuju. No, dejchejte si do podbříšku. A teda. Takže dýcháte dýcháme. A už se ladíte jakoby tu ale mysl. Ale pomalu, tak pomalu, aby jsme se naladili, ne? Nebo to může být takhle rychle? No když vám to vysvětlu, tak jestli to chcete takhle pomalu, dobře. No já bych to chtěl tak, abych to skutečně dosáhl toho dobře, efektu. Dobře, tak dýcháme. Dýcháme. Já už jsem naladěnej. No, nedýchám. No. To byste do toho takhle neskočil, kdybyste byl naladěnej. Tak. Takže dýcháte. A pomalu si otevíráte tu mysl do vesmíru. Tak vy jste se nádherně uvolnila. A my vám tady děláme voli, že? Si Klára odevřela hlavu do vesmíru. A oni vám prý přezdívají UFO, jo? No opravdu, ano, jo? Začínám tušit krok. A vy vždycky jdete do vesmíru rovno? Někdy se to nepodaří, to je hrozně vzácný jakoby stav. Jo, a teď to šlo ale fofr. Já si dvakrát frknul a už jsme letěli. No ale vy přece, když improvizujete, taky mluvíte, ne? Jako dialogy vedete. No ano, to mluvíme. Mluvíte. Vy se pořád ještě malinko odkřečováváte. Jo. Jo. Já si to sichruju. Sichrujete si to. No a já budu dělat, že to je takový běžný jako poses tady, abyste nebyla nápadná, ale čili vy normálně třeba i ty dialogy a to všechno, on je ale učen, hele, ale politik se mě nezapřepe, hned vypadal, že malinko salutuje. A na druhou stranu, víte co, tak to zkuste spolu, buďte tak hodný, pan Simkanič je předseda strany. Počkej, a co chcete, abych s ním spal? Improvizovaný dialog, já vám řeknu co, zkuste cokoliv, protože v tom je princip improvizace, pan Simkanič je hovornej, šéf strany, ten s tím nemá problém, vy jste si odevřela hlavu do vesmíru, zkuste spolu vést dialog, úplná improvizace, teď. Ne, já nechci. To tak bývá, že někdy, jste na ní. Někdy voliči nechtějí mluvit, ale teď jste ve vesmíru, jak tam na to koukají? Jak tam koukají na to, co předvádí dneska česká vláda, co předvádí pan premiér? Já s vámi nechci kluci mluvit. Vy jste měl strach, že nás budou volit úplně všichni. Ne, to jsem neměl, teď jste si hrábnul do té reality, že? Jste si nabral zase. Já si hrabu často do reality. To jste si nabral. Kláro, teď bych s váma probral takovou citlivou věc, protože tomu rozumíme my, tady pan Simkanič určitě míň. Co herectví a vztahy? Znáte to? Vy jste se seznámila se svým manželem, váš manžel je taky herec a učí na Damu, že jo, a daber. Ano. Co si o to myslíte? Já vždycky vysvětluju, že ono to herectví je v tomhle proradný, protože člověk pozná hodně partnerů. Já si myslím, že záleží na každém, kam si to jako pustíte. No ale znáte to, budeme spolu zkoušet scény milostný. No ano. To znamená, dva měsíce budeme v oběti. No ano. Denně 4 hodiny. Ano. No to by bylo, abych vás nedostal. No ne, přece ta herečka se musí podvolit, pak režisér řekne mu, co ti jde, Kláro, podvol se, jinak to je znám. Ale to já se podvoluju, podvoluju, ale jakmile slezu z jeviště, tak prostě střih a... A zpátky do vesmíru. Jo, ale máte s tím problém někdy? Nemám. Nemáte. Zatím se mi to nestalo. Nestalo, jo. Že úplně, když jsem na jevišti, tak v pohodě můžu dělat, jakoby... No ne, já myslím ten proces toho zkoušení třeba, že? No tak ze začátku, když se dělají takovýhle intimní scény, což jsme zažili zrovna teď, když jsme zkoušeli Love Story, tak... Vy jste dělali Love Story, jsme dělali to Love bude Story. Masakr ve vztahu divadle potom. Jo, ano, ano. Ale tak právě s Martinem Myšičkou, tam
tvoříme ten pár. Mm-hmm. A, na co takže Myšička? Jaký on? Jaký on je? Překvapil mě, dobrý. No a co teď po polu? Jak to vypadá? Drnčej telefony, volaj nabídky? No vy jste byli jediný, kdo se vyhlašil. No ono tady nemá kdo drnčet, je malá země, víte? Právě, no. No a pak tam ještě bývá to, že některý zase si řeknou málva, tak ať si málva. To taky bývá. Taky to bývá. No ale myslíte, že to pro vás bude mít teda nějaký efekt? Mně to je úplně jedno. Jedno, že jo. A myslíte si, že jste si to zasloužila, tu cenu? Já myslím, že ano. Já taky myslím, že... Klára Meličková! You pretend you're high, you pretend you're bored, you pretend you're anything, just to be adored. I want your need, it's what you'll get. Pretend you're high, you'll pretend you're bored, you'll pretend you're anything, just to be adored. I watch your near, it's what you're get. Don't believe in fear, don't believe. Dalším hostem je houslista Pavel Šporcl. Něco zní, Pavle? Ne, to není od vás. Ne. Já myslel, že jste právě si udělal takový antré, že jste rozezněl nějakou z těch strun. Ne. Pavle, jste takový zvláštní houslista, protože vlastně na houslistu a houslovýho virtuóza máte takový design poměrně, bych řekl, surfařský nebo jiný. A to je koncepce? Ano, to je image. Pardon, vy jste si sem dal smyčec? Ano. Můžu si ho trošku prohlídnout? Určitě. Je to zvláštní, protože houslisti... Většinou jsou ve fraku, že jo, a držejí ten koncert. A že vy zrovna jste se rozhodl jako popularizovat ty housle tak? Nebo tu hru na housle? Přesně to jsem se pokusil. A dokud se nebudete dotýkat těch žíní, tak je to v pořádku. A co by bylo jako kvůli žíním? Já bych pak nemohl hrát. Vy byste mě osahal. Nedělejte, ale že...
To mám rád, já to máknu, jakože to nebude hrát, jo. No. A co bys mi pošmejdil po stole? Ruka tomu vadí, stůl ne, jo. No, ale ten... To je vyprášil. Možná, že ten prak by byl dobrý, to bylo jako kalafůn. Ne, to ale možná zveličujete. Možná to tím, že to je váš smyčec, ne? Tak na něm tak lpíte. No, on ten lidský trošku podbyt to vadil, no. Nejenom váš, jako kdokoliv. Já jsem neprotěl dobou rukou. No, to já taky, ale přeci jenom... Ne, ale tak zase nedělejme z toho vědu. Říkejme si věci, jak to je. To by ano. Opravdu, když se toho dotknul, jak to nebude hrát. No, opravdu. A jak je to s houslema? Těch se můžete dotýkat. A co to je za housle? Já o tom vždycky slyším ty báje, že má někdo Stradivárky a takový. Co je tohle to za krám? Taky něco cennýho? To jsou housle našeho nejlepšího houslaře Jana Švidléna. Jsou ku podivu taky ze dřeva. Jsou z roku 2001. Členový úplně. Úplně, no. S těma, když třísnete, tak se dají opravit. A to nemá moc cenu, vždycky čím starší, tím... Ty jsou prakticky zadarmo, no. Jsou bezcenní. Skoro, nebo... Mají duši. Mají duši. Pro mě. Mají duši, jsou jako drahý dost, ale to nevadí. A vy máte ještě jedny housle, jsem čet někde. A já mám ještě jedny italský z roku 1749. No a tak na ty blbozrády jsou takhle cenní, ne? No, na ty jsem vám právě nechtěl dovolit sahnout, tak si mi nevzal. Na hraje tam. Na ty většinou hraju. Bych, taky teda, ale no. Teď já hraju na oboje. Tak bych mě moc nedráždil. Teď mám v ruce kompletně váš vercajk. A co vy teda s těma houslema děláte? Vy jako přijete domů a teď jdete uložit spát, jako nebo... Je to opravdu tak, co lidsky čtu, že ten houslista k ním má vztah? Vy taky jste někde říkal, že jim děkujete někde? Já jim děkuju, ano. Stejně tak, jako když dojedu nějakou dlouhou cestu autem, tak poděkuju autu, že jsme dojeli. Jo, vy tak vůbec tak děkujete věcem. Jo, jo, já jsem takový jako... Aha, čili špuntu, že odlež. To je hezky, jo. Tak někdy třeba... Někdy děkuju... Odpadkovému koši, že se naplní. Jo. Ano, ale aby jsme tady neříkali tyhle blbosti. Ne, já vždycky na konci sezóny poděkuju. Někde jsem čet, že ta hudba na housle má i určitý vliv na ženy, že je hodně příznivkyň jako té hry na housle. Ano, dokonce je fyzikálně potvrzeno, že ta hra, ty tóny jdou přesně do těch míst, kam je potřeba. Prosím vás. Skutečně. To je úplný vepřinec, co mi tady teďko pošlo. Housle? No. Opravdu. Do jakých míst? Projevují se teda nějak faninky, učí vám třeba po koncertě? Moc hezky. Jo. A chodí vám na koncerty hodně ženy, nebo? Chodí. Hlavně ženy? No. Jo. To hezký. Jsou úplně rozářen. A vy hrajete hodně Paganiniho, že jo? Ano, ano, já hraju Paganiniho a ten... Ten na ženy působí asi obzvlášť silně, že jo? Ostatně on sám měl velký úspěch. On byl celý život obklopen ženami. Obklopen ženami. No, no, no. Celý život. Celý Proč život. Proč mě to nenaučili, hele? Až skončil tak neslavně, že zemřel na syfilis. No tak chudák. To víte, všechno jednou končí. A teďko teda, Pavle, byl byste tak hodný, mohl byste zahrát, ale já mám takovou zvláštní prosbu, tohle je takovej pořad, kde si způsobem už tím, že jsem tu já, takovej hudební neznaboch trošku, já samozřejmě ctím hru na housle, ohromně si toho vážím, ale já bych vás chtěl poprosit, když vy jste takovej progresivní a vlastně takovej člověk, který přináší tyhle nový trendy, byl byste tak hodný, mohl byste zahrát něco? Nejde mi teďko o tu hodnotu toho díla, jo? O ten umělecký prožitek, já ho ani nejsem schopnej. Já jsem takový jenom čulda, ale že by to bylo spojení určitý virtuozity i s tím uměleckým zážitkem, ale zároveň určitý sportovní výkon. Jestli byste mohl zahrát něco, ale hodně rychle. Jako aby to bylo hodně rychle, jak ta levá, tak ta pravá. Prostě, já vím, že hrajete Paganiniho, ten je dost kalup, jak to znám já. Že jo? Paganini má spoustu... S tímhle můžu točit tady? Dokud to nepraskne, tak točte. Tak už dobrý. A něco, co by byl kalup prostě, ale že by bylo na co koukat a zároveň
jako pojedou... Už radši netočte, jo? No tak já chtěl, to bylo jako... Mohl byste to pro mě udělat, že to je určitý znevážení, jo, ale tak rodiváky tak já teďka tady, tím Paganinem opravdu žiju. No a že byste to zrychlil ještě? Já se pokusím zahrát něco, ještě to zrychlím pro vás. Bylo to takové, ale já opravdu, hele, já bych chtěl, aby to bylo nejrychlejší hra na housle v tomhle pořadu. Jaká tu kdy byla? Tady byl Zbrožek nedávno, hrál Cajdáky, hele. A teď byste měl ukázat, vy, co to je F1čka. Rozehřejte se pořádně, to nepůjde. By mělo být, že by lidi říkali leta, to na ně nic proti tomu. Oni budou povídat leta, jak jsem to zkazil. To jo. Pozor, s tím se mě neuhodil. Ale mělo by to být nejrychlejší hra na housle, jaká zatím vůbec v tomhle pořadu byla. Jo? Já to zkusím, jo? Tak teď. Ne, počkejte, s tebou opravdu rozehřáte. Já bych nerad skončil na nějakým cajdáku zase. Je to lepší, než to bylo tam. Jo? Ano. A ještě bych si jednou protáhl. Ještě jednou. Já chci... A vypadá nadějně. Jdem do toho? To je, no. Co? Určitě. Tak ještě jednou. Nebudem to zdrvo, ono to lepší nebude. Děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou buď v divadle Ponec, anebo u televizorů. Uvolněte se, prosím. Večer. Já teda dneska moc uvolněnej nejsem, protože kvůli těm finančním machinacím a všem těmhle finančním kejklům politiků já mám malér doma, protože to nějak inspirovalo ženu a ta taky chtěla, abych vyúčtoval prachy a začali jsme mít nejasnosti v minulý vejplatě, pak i v předminulý, jsme zahučeli do úplného auditu, k tomu se přidali děti. Tak to byl forenzní audit a teď, než jsem sem šel, tak mě žena požádala, abych odstoupil. No, ale... kam jako mám jít, že jo? Já teda jediný, kde bych hledal takový teplý místo a nějaký porozumění, když tak, kam bych se odebral, jsou politické strany. No.
A teď se podíváme, co nám přinesl minulý týden. Tady prezident Malawi se kvůli strachu z duchů vystěhoval ze svého paláce. To je moc dobrý podle mě, z toho vám i přečtu. Prezident Malawi, nebo malavijský prezident, to takový ostrov, říká, že totiž se chce vystěhovat proto, že zámek, nebo teda jeho sídlo je zamořeno strašidly. Prezident slýchá za Úsvitu kroky a divné zvuky. Občas prezident cítí, jak mu po celém těle pobíhají hlodavci. Když se ale rozsvítí, žádné nevidí. To jsem měl taky jednou. Jsem vypil něco starýho a pak jsem měl tohle. Ambrozek se příliš obklopuje ekology, to je myšlený, jako že jich má na ministerstvu moc, s tím souhlasím, ekolog by měl žít jenom ve volné přírodě. Tohle je blbost. Brusel má obavy z nečinnosti české vlády. Hele, ať se Brusel nestará, jo. My, když jsme nečinní, tak víme, proč jsme nečinní. My moc dobře víme taky, kdy někdy nečinnost jenom předstíráme. A ať se Brusel nestará. Veřejné záchodky v Praze 1 podraží. Dobře, čili až půjdu na malou stranu, Praze 1 se vyhnu. A takový pokleslý fórek. A Tutanchamon asi podlehl infekci. Ale on už dlouho nevypadal dobře. A dámy a pánové, teď pozvu našeho prvního hosta, kterým bude pan Michail Simkanič. Dobrý večer, pane Simkaniči, já bych měl říct, tak leta o vás nebylo slyšet, vy jste přitom šéf z politické strany, která se jmenuje Česká pravice, a teď jsou u vás v poslední době plný noviny, souvisí to ovšem taky s tím, že vám se podařil husarský kousek, vy jste spálil tu slavnou směnku. Je to tak? Teda vy jste ji sehnal a spálil. Je to tak? Jak jste se k ní dostali? Já jsem teda četl v novinách, že vy jste kontaktoval tu tiskovou mluvčí pana premiéra. Já jsem kontaktoval tu tiskovou mluvčí takhle v předvečer té akce. A řekl jste jí o co jde, nebo jste řekl jenom, že byste chtěl kontakt jako na to? Já vzhledem k tomu, že je všeobecně známo, že se trošku známe, tak ono jí muselo být zcela jasný, o co jde, protože jo. Já jsem předtím, asi tak rok předtím a potom taky dva dny předtím, publikoval celou řadu velmi negativních článků o našem panu premiérovi. A ten poslední v pondělí toho inkriminovaného týdne, a očekával jsem, že druhý den v úterý, když teda zase jednou sedí ta naše sněmovna, ve které je těch 200 zvláštních lidí, z toho 41 komunistických zločinců, takže prostě ta sněmovna bude konat jaksi svoji povinnost. A když ta sněmovna nekonala, tak mně přišlo, že bych se do toho teda měl vložit, jak nejlépe umím. Že? No a čili vy jste získal ten kontakt a kontaktoval jste toho pana Hroda, že jo? A řekl jste mu, hele, já to koupím? Tak samozřejmě, nejdřív jsme se trošku oťukávali, jo. Čili byste mu řekl, že byste s ním chtěl jako jednat o něčem a teď jste si ho tak oťukával a když jste mu řekl, že byste jí chtěl, tak on byl pro. Jo, jo, ale řekl mi tolik, že cítí šílenou novinářskou štvanici, že ano, už by se toho chtěl zbavit a že je dokonce ochoten vzdát se svého zisku 400 tisíc, takže směnku na 1 300 000 mi prodal za 900 tisíc. Pak to je dobrý kauf docela. Navíc, jak víte, s odloženou splatností. Jo, a tam je jeden problém, on přece ale premiér s tou směnkou nemá nic společného, že jo? To je pravda, ale hned po této akci se k ní veřejně přihlásil, což si myslím, že je velmi dobře, že to tak udělal. No ne, on se k ní přihlásil jako, že teda souvisí s jeho dluhem, ale no. On má dluh k strýčkovi, že jo? To samozřejmě. A vy jste koupil směnku, kterou podepsal strýček dlužníkovi. Ano. Čili premiér v tom vlastně vůbec nejede. Kdyby se k tomu byl býval nepřihlásil, tak by v tom asi nejde. Ne, tak on se k tomu přihlásil jako k tomu dluhu, ale ten on má k strýčkovi, že jo? Uh-huh. Čili on musí platit strýčkovi tak jako tak, protože s ním směnku neměl.
Je to otázka, jsou tací, který dovádějí ten můj akt i do podoby, že vlastně hrozí, že daňové poplatníky bude stát nakonec 900 tisíc korun premiérovo bydlení. Pokud my uspějeme ve volbách, tak vlastně jakoby... No hrozí to, že byste uspěli v těch volbách? Já si myslím, že ta pravděpodobnost neustále roste. Roste. Ale dokončil bych tu matematickou rovnici. Jestli to bude stát daňový poplatníky nakonec těch 900 tisíc a vydělíte to 10 milionama, to je 9 halířů na jednoho každého daňového poplatníka. To je nejlepší investice, jakou náš daňový poplatník... Tady, nejlepší investice, jakou náš daňový poplatník udělal. To jste nám to pořídil za babku. Pokud, no a... pokud to bude mít za důsledek odvolání této vlády šílenců, tak si myslím... Tak se to vyplatí. 9 halířů. Za 9 halířů. Nekupte to, že jo. No a teďko ještě ale jedna věc. Tam je všude ve zprávách, že vy jste jí spálil tu směnku. Je to tak. No počkejte, je to tak. Jaký máte důkaz? Tak je to nafocený, že jo? No zase nezlobte, to je legrace, ne? Přece nebudu věřit fotce. Jaký je důkaz, že jste jí spálil? Protože to by bylo ještě horší, kdyby nebyl důkaz, než kdybyste jí nespálil, že jo? Protože když jí nespálíte, tak se vemte, kdo jí má? Že během té transakce, když se to připravovalo, tak já jsem nějakou chvíli s tím originálem byl dokonce chvilinku sám, že jo? Sami spolu dva. Teda dvojice. Ale nicméně spálil jsem to, je to nafoceno, bylo to publikováno. No ne, fotka nestačí. Protože hleďte, kdybyste ji měl, tak se ví, má to Synkanič. Čili víme všichni, jestli někdo na premiéra tlačí, může to být Synkanič. Myslím, že se to ví i tak. I když na premiéra to, ne, na strejdu. Je na to řádná kupní smlouva, tu já jsem taky zveřejnil. Konec konců, já mám jako první bod stranického desatera sloužit České republice, takže já jsem tu směnku koupil, abych s ní udělal veřejný statek pro naše daňové poplatníky. Rozumíte, aby se nestalo, že třeba budou volby a najednou vy řeknete, já ji našel, já spálil omylem noviny. Co? No, ale vy jste taky se věnoval muzice, že jo? My jsme vynalezli vlastní hudební styl, a sice Neandertal Rock. A to jste jako hráli? To jsme hráli. Jo. Já tady mám kousek textu z toho období, to je jo. 75 až 80, a to je váš text. Jo. A. Tak vy jste to po mně chtěli, tak jsem no, to přinesl. No tak je to dobrý. To jsou všechno moje texty, že jo. To. Všechno jsou tohle? Já se nestydím za nic, co jsem kdy udělal, a na tohle jsem naopak pyšnej. A vy jste psal taky asi v rámci svých dojmů ze života, tak to vás jistě ovlivňovalo, jako každý, kdo píše texty. No to nás ovlivňovalo, no. Tak tady možná to je taky taková zajímavá ilustrace. Teďko bych dovolil si citovat vás. Je to zase v pytli, když při Mejdanu na zeď buší partaje a po ránu tě vyhazujou z tramvaje, napadne tě jedna krátká věta, zase je to v pytli. Čili vy jste ve takový zajímavý život asi. No ale počkejte, vy jste teda skládal jenom texty, nespíval jste nebo ve sborech, jo? Já jsem psal i muziku, texty a ve sborech jenom, když opravdu nebylo zbytí, když to muselo být hodně nahlas. No ale ta vaše partaj, taky jste měli takovou znělku volební, že jo, volební píseň. To se skládal vy? Ne, to je skladba, kterou na tom se podílelo asi 10 členů strany. 10 lidí ze strany, čili demokraticky to vzniklo. To je takový velmi jednoduchý textík a já tak sám... Tak my si můžeme pustit. Tak můžeme, jo? Já sám říkám, že to používáme jenom opravdu, když by ti lidi nechtěli slyšet argumenty, tak musí nastoupit muzika, že? Tak to uděláme, pokud byste nechtěli slyšet argumenty, my vám teďko pustíme. Tak tohle je čeká, když tak potom. České pravice a v tom je vlastně volební programy, že jo? Tak opravdu hodně nahuštěné, ale jsou tam kousky volebního. No, jsou tam kousky tak si dáme tu programu. Písničku a poslouchejte to pozorně, protože je v tom i ten volební program. Už tak můžete si zpívat s tím, jestli chcete. Já to nebudu kazit. A dálce zářivý cíl, my všichni na jedné lodi jsme s českou pravicí. My všichni na jedné lodi jsme a dálce zářivý cíl. To není ani těžký, tohle se dá naučit rychle. To je na tři akordy samozřejmě. To je jasný ten záměr, aby to zpívali stadiony, že jo? Když to nepůjde jinak. Všichni všichni společně. A zpíváte taky tam? Ne, to jsem jenom dirigoval ve studiu. A to zpívali někteří stranický funkcionáři. Děti!
Vaše? No víte, děti do politiky, to je v každý politologický učebnici. No to musí být. To jsou vaše děti? Já nemám tolik dětí, stranický děti. To. A zase. Nemáme potřeba některé věci opakovat, aby se vrili do hlavy, že... Já to mám brýtný pěkně už. To až půjdete ze studia, tak to nebudete moc dostat hlavy. To vypadá na probdělou noc. S tím cílem je to napsaný. Chápu. Jste se připravili o kus muziky. A když bude nejhůř, tak to ještě párkrát uslyšel. Ale leze to pod kůži úplně. Špatně se to pak dostává ven. Špatně ven, že jo. A s váma už to taky trošku šije, co? Nechtěl jste, ale... Víte, líbivá melodie, že jo. Proto jsem taky zakázal našim členům vstávat při hymně, že jo, pak oni by nešli tancovat. Na kterou nechceme jenom klít a zastání proti lumpárnám každý z nás. A ten sotva zpívá teda. Tam je spíš to přesvědčení než hlas. No víte, on ten boj proti lumpárnám jako to... Když to zpívá, mu to sevře hrdlo. Nevysilující, nevysilující. Se vám sevře vnitře úplně. A končí to ta písnička? Nebo je to končí, do smyčky? Jako končí, není to do úplný smyčky. Není to úplná smyčka. Tam je pak ještě udělána taková vytleskávačka. Jo, na konci. No jo, aby. A tady byste vyhráli, tak to bude často asi v rádiu tohle. Ne, naopak, my občanům slíbíme, že když vyhrajeme, tak, že to tak už to nikdy neuslyšejí. To by možná stalo za to zvážit, když si vás nevolí. Zase. Ještě to půjde o sekundu vejš, aby... Jo? No jo, to je taky starý muzikantský trik. To je plný triků ta písnička. Přesně jak se kdysi říkalo, když muzika začne umírat, tak se to hodí o sekundu vejš. A... Naspívaný triky v podstatě. A už začíná poslouchat. Teď to skočí, že? Teď to skočí. Jdete na tu vytleskávačku. Na strahov. Nechceme to lidem dělat složitý, že? Michal Simkanič. Naším dalším hostem je herečka Klára Melíšková. Klára Melíšková, čerstvá nositelka Českého lva za výkon ve vedlejší ženské roli z filmu Mistři. Ano. A když jsme u toho Českého lva, tak bychom si to hned připomněli, jak jste tu cenu dostala, to si společně užijeme. A vy si to možná užijete poprvý nebo po druhý teprve, protože jste byla tam. Českého lva za nejlepší vedlejší ženský herecký výkon získává Klára Melíšková. Klára! Klára! Klára je dítě se jméno pamatuje. Kategorie! Kráva! Klára! Sáva! Dobrý večer. Já mám v křeči obličeje, já si musím chvíli tak... To mě zaujalo tohle právě. Já strašně moc děkuju. My nejsme v křeči, ne? Ale já jsem v křeči, já když to tak řeknu, ono mě to za chvíli přejde. Takže já strašně moc děkuju, pro mě je to neuvěřitelná situace. Pozor, vzadu. Co? Já to podržím. To je neuvěřitelná situace. Děkuju. Tak pro mě je to neuvěřitelná situace, že dostávám cenu... Trošku dám cuká. Martine, neskákej mi do toho. Dobře. Je to pro mě neuvěřitelná situace. To je neuvěřitelné, cuká. Cuká tam stále.
Je to pro mě neuvěřitelné. To začíná být neuvěřitelný. Je to pro mě Nebudu. Martine, já bych ráda poděkovala. Děkuju. Takže. Není záš! Že se vám stalo poprvé takhle, že jste měla všečí obličej? No, mně se to stává, když někde mluvím jako sama za sebe. Tak vám to tady jako... No, z toho, jak mám vevnitř trému a navenek, jak se směju, tak z toho jako napětí... Ale... No, tady vypadáte usměvavě. No, mě začne takhle cukat, takhle. Jo, ale tady, je takhle. Ale tady vypadáte usměvavě, čili ona je to taková... Jako tady u vás. Ne, tady, u tom lvu, čili ona je no to taková... No jo, když se to potom chytnu, tak já jakoby odvedu to napětí do celého těla a můžu s vámi teď úplně v klidu povídat. A teď si taky odvádíte? Teď si taky odvádím. Jo, tak já si bych to taky mohl zkusit. Já bych naopak... Já bych ji mohl chytit naopak. Že bych to mě... Já, ono tohle nakažlí, víš, znáte to mezi hercema, to když jeden chytne křeč, tak druhý říká, co to máš, a už to má tak. To neznám. No, to se chytne. Jo. No, ale čili vy vlastně, když hrajete, tak s tím problém nemáte, jenom když vystupujete za sebe. Jenom když jsem sama za sebe, ano. A je vám to nepříjemnější? Jako je to pro vás horší vystupovat sama za sebe, než hrát? No, více stydím. Když více hraju, stydím. Tak vlastně no, mám bude. Za začátku jenom trému. Tak za co by se člověk styděl, když hraje, tak no. Má kostým a dělá pradlenu nebo co a ví, že to není pravda, tak by se styděl, no, že přesně tak. No. A teďko s vámi tedy, jak jste se, Kláro, dostala k hraní? Vy jste studovala loutkárnu. No, já jsem studovala alternativní a loutkovou větev. A ta alternativní, to já tomu úplně nerozumím. No, já vlastně taky moc ne, taky ale... Ne. Ale to, no to, ale já myslím, že to znamená, že my jsme teda měli, každý semestr jsme dělali něco jiného. Něco jiného. Zkoušeli jste různé alternativy jako. Ano. Ano. No my jsme třeba dělali s loutkama jeden semestr, pak jsme dělali pantomimické představení, pak s veršem jsme pracovali, pak jsme zpívali a hráli na hudební nástroje, takže to byl takový muzikál. To je krásný život, jak to popisujete. Krásný, nádherný to byl život. A 4 roky jste to takhle dělali? Až do čtvrťáku, kde jsme potom dostali jako celý náš ročník s panem Mirkem Krobotem, který se stal jakoby naším vedoucím, tak jsme dostali nabídku jít do Davidského divadla od ředitelky a vyměřičku. No tam já jsem viděl a i vás v té hře, ta je krásná, ale teď jsem koukal, že jste tam dělali takový zase jiný experiment, takovou improvizaci, že jo? To je to představení se Kec Mazec. Ano, to je ono. A to je jako improvizace, nebo začátku čistá improvizace. Čistá improvizace. Že hudbu nám tam pouští Alan Vitouš, ano. Který spolupracuje s Jardou Duškem. To improvizuje teda. No všichni improvizují, nikdo nic neví. Nevíme, jakou nám pustí hudbu, osvětlovač, nevíme, jaký nám tam dá světla. A my nic nevíme. Lidi přijdou a vy spustíte. A my se předtím tak jako ladíme. Ladíme se na ty lidi, co tam jsou. A jak se třeba ladíte? To jak si no naučit možná, že? Jak se ladíte na lidi? Ladíte si tělo a mysl, jakoby... A jak si říkáte, budou bezva? No jak to děláte? No to doufáme, lidi že to bude. Lidi jsou tu. No takhle nějak to děláme. No tak to řekněte takhle nějak. No, tak to děláte, já se no, na tak, to ptám. Dobře, tak takhle třeba sedíte. No, a já to můžu s váma zkusit, no. Čili sedím. Sedíte, začnete dýchat až do podbřišku. Až tam, jo. No dobře, to zkrátím o kousek. No a teď si dýchám teda, no a dál. Tak dýcháte. Pane Simkaniči, můžete s náma. Já už to trénuju. No, dýchejte si do podbříšku. A teda... Takže dýcháte dýcháme. A už se ladíte jakoby tu ale mysl. Ale pomalu, tak pomalu, aby jsme se naladili, ne? Nebo to může být takhle rychle? No, když vám to vysvětlím, tak jestli to chcete takhle pomalu, dobře? No, já bych to chtěl tak, abych to skutečně dosáhl toho efektu. Dobře, tak dýcháme. Dýcháme. Já už jsem naladěnej. No, ale nedýchám. No. To byste do toho takhle neskočil, kdybyste byl naladěnej. Takže dýcháte a pomalu si otevíráte tu mysl do vesmíru. Tak vy jste se nádherně uvolnila, ale... A my vám tady děláme voli, že? Si Klára odevřela hlavu do vesmíru, ale... A oni vám prý přizdívají UFO, jo? No opravdu, ano, jo? Ano. Začínám tušit pro... A vy vždycky jdete do vesmíru rovno? Někdy se to nepodaří, to je hrozně vzácný jakoby stav. No a teď to šlo ale fofre. Jo?
Já si dvakrát frknul a už jsme letěli. No ale vy přece, když improvizujete, taky mluvíte, ne? Jako dialogy vedete. No ano, to mluvíme. Mluvíte. Vy se pořád ještě malinko odkřečováváte. Jo. Jo. Já si to sichruju. Sichrujete si to. No a já budu dělat, že to je takový běžný jako poses tady. Abyste nebyla nápadná. Děkuji. Ale čili vy normálně třeba i ty dialogy a to všechno, on je ale učen, hele, vy... Ale... Politik se mě nezapřepe, hned vypadal, že malinko salutuje. A na druhou stranu, víte co, tak to zkuste spolu, buďte tak hodný, pan Sinkaniče, předseda strany. Počkej, a co chcete, abych s ním spadl? Improvizovaný dialog, já vám řeknu co. Zkuste cokoliv, protože v tom je princip improvizace, pan Sinkanič je hovornej, šéf strany, ten s tím nemá problém. Vy jste si odevřela hlavu do vesmíru. Zkuste spolu vést dialog, úplná improvizace, teď. Ne, já nechci. Tak bývá, že někdy... Tak jste na ní. Někdy voliči nechtějí mluvit, ale... Teď jste ve vesmíru, jak tam na to koukají? Jak tam koukají na to, co předvádí dneska česká vláda, co předvádí pan premiér? Já s vámi nechci kluci? Mluvit. A vy jste měl strach, že nás budou volit úplně všichni. Ne, to jsem neměl, tak jste si hrábnul do té reality, že? Jste si nabral zase. Já si hrabu často do reality. To jste si nabral. Kláro, teďko bych s váma probral takovou citlivou věc, protože tomu rozumíme my, tady pan Sinkanič určitě míň. Co herectví a vztahy? Znáte to? Vy jste se seznámila se svým manželem, váš manžel je taky herec a učí na Damu, že jo, a daber. Ano. Co si o to myslíte? Já vždycky vysvětluju, že ono to herectví je v tomhle proradný, protože člověk pozná hodně partnerů. Já si myslím, že záleží na každém, kam si to jako pustíte. No ne, znáte to. Budeme spolu zkoušet scény milostný. No ano. To znamená, dva měsíce budeme v oběti. No ano. Denně 4 hodiny. Ano. No to by bylo, abych vás nedostal. No ne, přece ta herečka se musí podvolit, protože řekne, co ti jde, Kláro, podvol se, jinak to je zná. Ale to já se podvoluju, podvoluju, jste, ale no. Jakmile slezu z jeviště, tak prostě střih a... A zpátky do vesmíru. Jo, no, ale máte s tím problém někdy? Nemám. Zatím se mi to nestalo. Nestalo, jo. Že no, když jsem na jevišti, tak v pohodě můžu dělat, jakoby... No ne, já myslím ten proces toho zkoušení třeba, že? No tak ze začátku, když se dělají takovýhle intimní scény, což jsme zažili zrovna teď, když jsme zkoušeli Love Story, tak... Když jste dělali Love Story, jsme dělali to love bude masakr ve vztahu divadle potom. Jo, ano, ano. Ale tak právě s Martinem Myšičkou tam tvoříme ten pár. Uh-huh. A, no co takže Myšička? Jaký on je? Překvapil mě, dobrý. No a co teď po polu? Jak to vypadá? Drnčej telefony, volají nabídky? No vy jste byli jediný, kdo se vyhlášel. No ono tady nemá kdo drnčet, je malá země, víte? Právě, no. No a pak tam ještě bývá to, že některý zase si řeknou málva, tak ať si málva. To taky bývá. Taky to bývá. No ale myslíte, že to pro vás bude mít teda nějaký efekt? Mně to je úplně jedno. Jedno, že jo. A myslíte si, že jste si to zasloužila, tu cenu? Já myslím, že ano. Já taky. Klára Veličková. You pretend you're high, you pretend you're bored, you pretend you're anything, just to be adored. I want your need. It's what you'll get. Don't believe in fear. Don't believe in faith. Don't believe in anything you can't do break. Stupid girl. Stupid girl. All you hate, you waste that. All you hate, you
you pretend you're high. You pretend you're bored. You pretend you're anything just to be adored. I watch your knees. It's what you're getting. Dalším hostem je houslista Pavel Šporcl. Něco zní, Pavle? Ne, to není od vás. Ne. Já myslel, že jste právě si udělal takový antré, že jste rozezněl nějakou z těch strun. Ne. Pavle, jste takový zvláštní houslista, protože vlastně na houslistu a houslovýho virtuóza máte takový design poměrně, bych řekl, surfařský nebo jiný. A to je koncepce? Ano, to je image. Pardon, vy jste si sem dal smyčec? Ano. Můžu si ho trošku prohlídnout? Určitě. Je to zvláštní, protože houslisti většinou jsou ve fraku, že jo, a držejí ten koncert. A že vy zrovna jste se rozhodl jako popularizovat ty housle tak? Nebo tu hru na housle? Přesně to jsem se pokusil. A dokud se nebudete dotýkat těch žíní, tak je to v pořádku. A co by bylo jako kvůli žíním? No já bych pak nemohl hrát. Vy byste mě osahal. Nedělejte, hele, že to mám rád, já to máknu, jako že to nebude hrát, jo. No. A co byste pošmejdil po stole? Ruka tomu vadí, stůl ne, jo. No, ale ten, to je vyprášil. Možná, že ten prak by byl dobrý, to bylo jako kalafůn. Ne, ale, to, ale možná zveličujete, možná je to tím, že to je váš smyčec, ne, tak na něm tak lpíte. No, on ten lidský trošku podbyt to vadil, no. Nejenom váš, jako kdokoliv. Jako, no to já taky, ale přeci jenom... Ne, ale tak zase nedělejme z toho vědu, říkejme si věci, jak to je. To by opravdu se toho dotknul, jak to nebude hrát. No, opravdu. A jak je to s houslema? Těch se můžete dotýkat. A co to je za housle? Já o tom vždycky slyším ty báje, že má někdo Stradivárky a takový. Co je tohle to za krám? Taky něco cennýho? To jsou housle našeho nejlepšího houslaře Jana Špidlena. Jsou ku podivu taky ze dřeva. Jsou z roku 2001. Členový úplně. Úplně, no. S těma, když třísnete, tak se dají opravit. A to nemá moc cenu. Vždycky čím starší, tím... Ty jsou prakticky zadarmo, no. Jsou bezcenní. Skoro, nebo... Mají duši. Mají duši. Pro mě. Mají duši, jsou jako drahý dost, ale to nevadí. A vy máte ještě jedny housle, jsem četl někde. A já mám ještě jedny italský z roku 1749. No a tak na ty blbozrády jsou takhle cený, ne? No, na ty jsem vám právě nechtěl dovolit sahnout, tak si mi nevzal. Na hraje tam. Na ty většinou hraju. Taky teda, ale no. Teď já hraju na oboje. Tak bych mě moc nedráždil. Teď mám v ruce kompletně váš vercajgel. A co vy teda s těma houslema děláte? Vy jako přijete domů a teď jdete uložit spát, jako nebo... Je to opravdu tak, co lidsky čtu, že ten houslista k ním má vztah. Vy taky jste někde říkal, že jim děkujete. Někde. Já jim děkuju, ano. Stejně tak, jako když dojedu nějakou dlouhou cestu autem, tak poděkuju autu, že jsme dojeli.
Jo, vy tak vůbec děkujete policen... věcem. Jo, jo, já jsem takový jako... Aha, čili špuntu, že odlehl. Tak někdy děkuju... Odpadkovému koši, že se naplní. Ano, ale aby jsme tady neříkali tyhle blbosti. Ne, já vždycky na konci sezóny poděkuju. Někde jsem čet, že ta hudba na housle má i určitý vliv na ženy, že je hodně příznivkyň jako té hry na housle. Ano. Dokonce je fyzikálně potvrzeno, že ta hra, ty tóny jdou přesně do těch míst, kam je potřeba. Prosím vás. Skutečně. To je úplnej vepřinec, co mi tady teďko potřeba. Housle? No. Opravdu. Do jakých míst? Projevují se teda nějak faninky, učí vám třeba po koncertě? Moc hezky. Jo. A chodí vám na koncerty hodně ženy, nebo? Chodí. Hlavně ženy? No. Jo. To hezký. Se úplně rozáře. A vy hrajete hodně Paganiniho, že jo? Ano, ano, já hraju Paganiniho a ten... Ten na ženy působí asi obzvlášť silně, že jo? Ostatně on sám měl velký úspěch. On byl celý život obklopen ženami. Obklopen ženami. No, no, no. Celý život. Celý Proč život. Proč mě to nenaučili, hele? Až skončil tak neslavně, že zemřel na syfilis. No tak chudák. To víte, všechno jednou končí. A teďko teda, Pavle, byl byste tak hodný, mohl byste zahrát, ale já mám takovou zvláštní prosbu. Tohle je takovej pořad, kde s tím způsobem už tím, že jsem tu já, takovej hudební neznaboch trošku. Já samozřejmě ctím hru na housle, ohromně si toho vážím, ale já bych vás chtěl poprosit, když vy jste takovej progresivní a vlastně takový člověk, který přináší tyhle nový trendy, byl byste tak hodný, mohl byste zahrát něco? Nejde mi teďko o tu hodnotu toho díla, jo? O ten umělecký prožitek. Já ho ani nejsem schopný. Já jsem takový jenom čulda, ale že by to bylo spojení určitý virtuozity i s tím uměleckým zážitkem, ale zároveň určitý sportovní výkon. Jestli byste mohl zahrát něco, ale hodně rychle. Jako aby to bylo hodně rychle, jak ta levá, tak ta pravá. Prostě já vím, že hrajete Paganiniho, ten je dost kalup, jak to znám já. Že jo? Paganini má spoustu... S tímhle můžu točit tady? Dokud to nepraskne, tak točte. Tak už dobrý. A něco, co by byl kalup prostě, ale že by bylo na co koukat a zároveň jako pojedou... Už radši netočte, jo? No tak já chtěl, to bylo jako... Mohl byste to pro mě udělat, já vím, že to je určitý znevážení, jo, ale tak pro diváky... Tak já teďka tady, tím Paganinem opravdu žiju. No a že byste to zrychlil ještě? Já si pokusím zahrát něco, ještě to zrychlím pro vás. Byl to takový, ale já opravdu, hele, já bych chtěl, aby to byla nejrychlejší hra na housle v tomhle pořadu. Jaká tu kdy byla? Tady byl Zbrožek nedávno, hrál cajdáky, hele. A teď byste měl ukázat, vy, co to je F1. Rozehřejte se pořádně, to nepůjde. By mělo být, že by lidi říkali leta. To na ně nic proti tomu. Oni budou povídat leta, jak jsem to zkazil. To pozor, s tím se mě neuhodil. Ale měl by to být nejrychlejší hra na housle, jaká zatím vůbec v tomhle pořadu byla. Jo? Já to zkusím, jo? Tak teď. No, počkejte, s tebou opravdu rozehřáte. Já bych nerad skončil na nějakým cajdáku zašel. Je to lepší, než to bylo tam. Jo? Ano. A ještě bych si jednou protáhl. Ještě jednou. Já chci... A vypadá nadějně. Jdem do toho? To je, no. Co? Určitě. Tak ještě jednou. Nebudem to zdrvo, ono to lepší nebude. Thank you.
Pavel Sporcu. A to je pro dnešek všechno. Já vám děkuji za pozornost. A těším se s vámi za týden na shledanou, buď v divadle Ponec, anebo u televizoru. Uvolněte se, prosím.